vám líbí naše tvorba, naštěvte stránky armitrika.cz, kde máme spoustu slouživýho oblečení, který padne každému a ještě budete vypadat cool. Pokud chcete podpořit myšlenku bezpečného a zodpovědného cestování, ale preferujete raději nášivky, podívejte se na nášivky na přání.cz, kde máme celou svou sérii. Teď jsem to blbě, ale najdete je tam. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na kanále Travel Hopperce Set a u projektu Cestuj bezpečně. Jmenuji Jan Jakub a tady ten týden se ve videu podíváme na téma evakuační zavazadlo versus batoh pro každodenní nošení. Čili jaký je rozdíl mezi bagout a EDC batohem. Tady to téma bude tak napumpovaný zajímavýma tématama, že určitě, ale určitě prosím vás neodcházejte, protože se dozvíte to, co se jinde nedozvíte. Tak, jdeme se evakuovat. Omlouvám se za trošičku přehnaný úvod, ale já jsem prostě nemohl jinak. Někdy totiž vydám evakuační zavazadla trošičku nadměrnějších velikostí. A to mě nutí klást otázku: jak dlouho jste vy schopni se přesouvat a nebo běžet s takhle velkým a těžkým evakuačním zavazadlem? To je totiž. Vlastně jedna z prvních otázek, kterou byste si při tvorbě vašeho evakuačního zavazadla měli položit: Jak velký a jak těžký by vaše evakuační zavazadlo mělo být? Protože váha a nějaká, nějaký komfort vašeho zavazadla určují to, jestli to evakuační zavazadlo budete táhnout dva dny, tři dny, týden, anebo půl roku. Tímto videem chceme nastartovat menší sérii videí, kde se budeme zabývat také zdravým preperstvím. Protože nejsme žádný ultra prepři, že bychom měli všechno prostě nachystané úplně dokonale. Kdo nás sledujete, tak víte, že jsme pořád v cestovatelském módu, nemáme žádný domov, nemáme žádný zázemí, ale s preperstvím máme už z minulých let řadu zkušeností, o kterých bychom se s vámi chtěli rádi podělit. Proč? Když se koukáte kolem sebe, tak dnešní doba naznačuje, že příští léta nebudou úplně takový, na co jsme zvyklí a možná by se i takovýhle evakuační zavazadla, různé techniky, dovednosti a hlavně vědomosti mohly v příštích létech hodit. Takže tady to video neberte na lehkou váhu, protože evakuační zavazadlo nemusí sloužit jenom v případě nějakého válečního konfliktu nebo nějaký destabilizace společnosti a různých dalších vlivů, který možná jednoho dne přijdou, ale taky přijít nemusí. Co však ale přijít může a stává se docela běžně, je, že udeří ve vašem bytě nebo baráku nějaký požár, výpadek elektřiny, odříznutí od vodovodní sítě, špatná zásobárna potravina má ve vašem městě nebo ve vaší lokalitě. Tady to všechno jsou reální situace, které se prostě dějou a i na to je dobrý být připraven. Důležité je také uvědomit si, že vaše evakuační zavazadlo není stěhovací vůz a není to ani batoh na kemping. Takže je důležité nad tím přemýšlet trošičku jinak a mít to vybavení připravený i na sobě. Třeba na nějakém opasku, v kapsách. A nebo, co je dost důležitý, rád bych tady otevřel i téma, lidí, kteří slouží v ozbrojených silách, protože to je taky dost důležitý a nebo to můžete brát i vystřelci, kteří máte doma zbraně, který byste chtěli v případě nějakého obecního ohrožení výjít do ulic a chránit majetek nebo obyvatele samotný. Protože v tu dobu nebude vaše evakuační zavazadlo hrát úplně tak velkou roli. Ano, samozřejmě, že je dobrý mít nějaký základní věci u sebe, ale vaší hlavní a nejdůležitější výbavou bude nějaká balistická ochrana. Ochrana jednotlivce, neprůstřelná helma, vaše zbraně, munice, rádiové spojení a další, další vybavení. Takže pokud patříte do takovéhle sorty lidí, tak si zase úplně nepřetěžujte ty evakuační zavazadla, protože jakmile máte na sobě plnou balistiku, zbraně, noční vidění, helmu a další věci, a plus ještě nějaký, nějaký těžší evakuační batoh, tak opravdu není komfortní s tím 16 hodin denně a, válčit v ulicích. Jo? Takže je dobrý prostě v tom batohu mít opravdu nezbytné věci, kdyby se opravdu jo něco posralo, aby už jste se třeba nemuseli vracet domů a tak dále. Já to chápu, já to chápu i vy jste určitě milovníci taktiků vybavení stejně jako já a bylo by vám určitě strašně líto prostě všechny věci nechat doma, protože to jsou mnohdy věci za desetitisíce korun a prostě nechat to nějakým nasraným anarchistům, aby to někde prostě rozházeli po ulicích, není úplně dobrý, já to chápu, já to chápu. Ale prostě Prostě ta situace si vyžaduje oběti, a tou obětí pro nás, pro Prepry, bude to, že se budeme muset obejít s menším počtem věcí, které budeme mít zrovna v tu danou chvíli u sebe. Často přehlíženou součástí evakuačních batohů je oblečení. Oblečení, dámy a pánové, hraje při evakuaci opravdu, opravdu velkou roli. Proč? protože i přežití v městské nebo nějaké zástavbě se řídí pravidlem tří, který už určitě znáte z našich předešlých videí o přežití v divočině. Pravidlo tří je naprosto jednoduché a určitě si jej zapamatujte. My vydržíme totiž 3 minuty bez duchu, 3 hodiny v extrémním počasí, 3 dny bez vody a 3 týdny bez jídla. Tady podle tady toho jednoduchého algoritmu by mohlo být sestavený naše evakuační zavazadlo. Samozřejmě pokud bude zamořené místo má prostě látkami malátkama nebo otravnýma malátkama, tak pro nás je priorita dýchací cesty. Tři minuty bez duchu, jasný. Pokud bude venku minus 20, což u nás v době, zimě, v době zimě bývá, tak samozřejmě pro nás bude důležitý oblečení. To evakuační zavazadlo nemá úplně tak jako jasně dané striktní pravidla. Je důležitý jej pochopit, nějaký ty základy, ale přizpůsobovat si evakuační zavazadlo podle doby, podle prostě přírodních vlivů, podle situace. Samozřejmě, pokud jsem ozbrojený, pokud jsem člen ozbrojených složek, nebo pokud jsem manažer, pokud žiju v lese, a nebo pokud žiju ve městě. To jsou všechno důležité aspekty přípravy vašeho evakuačního zavazadla. Protože evakuační zavazadlo se dělí na nějaké části, i když žiju ve městě, například v Praze, nebo v nějakém velkoměstě jinde ve světě, a nebo když žiju na nějaký nějaké odlehlé dědině. Jo? Pokud chceme řešit téma oblečení v nějaký krizové situaci, myšleno nějaká společenská destabilizace a podobně, tak téma oblečení je docela zajímavý, zajímavý na to se zeptat, co by mělo být za oblečení. Protože znám lidi, kteří tvrdí, že při takovýchto situacích určitě ne militaristické oblečení. To rozhodně ne. Čím více civilněji budete vypadat, čím více jako šedá myš, tím jste více v bezpečí. Já si to tak úplně nemyslím. Jako jo, obecně to platí. Například to platí při cestování. Jo? Když jsme třeba cestovali v zemích jihovýchodní Asie, tak jsme vypadali úplně jako civilistě a i já. To jsou i diváci, kteří tvrdí, že mě nepomůže už ani sako, že prostě vždycky budu vypadat jako blbej vojcl. Jo, ale tam jsem vypadal jako turista. Fakt, jako vypadal jsem jako úplně turista. Jo? Takže to umím. Ale já si úplně nemyslím, že uh, to, že budete vypadat jako nic neumějící, nic neříkající civilista, uh, že vás může zachránit. Uh, já si právě naopak myslím, že pokud budete uh, vypadat uh, Militaristicky, budete ozbrojený, budete mít uh, nějaký výcvik nebo alespoň nějaký dovednosti, informace a budete se prostě nějakým způsobem připravovat, budete umět zacházet se svojí zbraní a budete mít uh, taktikul vzlet, tak spousta lidí se právě bude bát. Nebo bát. Uh, budete prostě pro ně hrozba. Samozřejmě, dalo by se potom argumentovat to, že pokud se lidi budou uh, cítit v ohrožení, že pro ně budete hrozba, tak se vás budou chtít zbavit. Může se to stát, ale nemusí se to stát. Takže téma vojenský nebo military oblečení versus civilní oblečení je stále velkou neznámou a nikdo na to nemá přesnou odpověď. Takže já si prostě budu nosit to, na co jsem zvyklý, to, jaký prostě jsem a budu se snažit to, abych se do takovéhle situace vůbec nedostal, což jako prevence je důležitá ve všech směrech a nejenom v destabilizované společnosti. S celým tímto tématem také velmi úzce souvisí příprava vašeho bydliště, ať už bytu, a nebo samozřejmě pokud máte barák, tak samotného baráku. Protože v jakýkoliv situaci, v jakýkoliv nouzový nebo krizový situaci, budete nejvíce času pravděpodobně trávit v místě vaší, vašeho bydliště. A je dobrý mít vaše bydliště připravené proti nějakému útoku rozuřených občanů, a nebo nějakýma způsobem na zásoby, vodu, jídlo, baterie a další další věci. Tady to řada lidí odsuzuje a vnímá to jako zbytečný, nebo nějaký, že ty lidi jsou prostě psychicky narušení, nebo že jsou paranoidní a podobně. Já v tom nevidím nic špatného, nevidím v tom nic paranoidního a určitě i vaše babičky mi dají za pravdu. Proč? Protože skládání nebo sběr potravin, vody a dalších, dalších potřeb pro fungování tak je naprosto běžná součást po staletí. Jo? Dělali to naši babičky, jejich babičky a babičky jejich babiček. Říká se tomu lidově křečkování nebo syslení potravin. Jo? Takže určitě je dobrý mít váš domov připravený nějakýma základníma, samozřejmě dlouhotrvajícíma potravinama, vodou samozřejmě. A dost často opomíjeným materiálem je samozřejmě i zdravotnické vybavení a hlavně léčiva. Tady to je takový, řekněme, know-how několika lidí a já jsem se rozhodl se o to s váma podělit. Určitě vám všem doporučuju, samozřejmě pokud vám to situace, věk a zákon dovolí, vybavte se doma antibiotikama. Proč? Protože jídlo a voda budou řekněme vždycky. Jo? To, k tomu budeme mít vždycky nějakým způsobem přístup. Ale léčiva a zejména antibiotika vymezej opravdu velmi rychle a bude k ním velmi špatný přístup. A antibiotika, pokud selže nějakým způsobem systém, tak budou nenahraditelný zdroj. Kde mít uskladněný uh, váš bag-out bag, vaše evakuační zavazadlo? Na to se mě ptá opravdu hodně lidí. A to je taková vstupní brána do tady toho tématu, uh, která se týká bag-out bagu a uh, batohu pro každodenní nošení. Takže odpovím vám úplně jednoduše. Uh, vaše evakuační zavazadlo mějte tam, kde k němu budete mít uh, přístup 24 hodin denně. Ha! To je jednoduchý, že jo? Proč asi? Protože uh, vlastně ta krizová situace uh, může přijít, může, ale nemusí, jo, ale i může přijít bez, bez očekávání, prostě takhle, jo, a všechno, co známe uh, do dnešního dne, tak už bejt nemusí, jo. Co budete dělat, když budete někde na plavečáku, jenom v plavkách, jo, chápete prostě, takže je důležitý mít prostě přístup k vašemu bug-out bagu uh, po celý den. Ať uh, můžete mít sebe lepší evakuační zavazadlo zamčený někde v trezoru někde ve vašem protiatomovém krytu, ale budete 150 km daleko na nějaký uh, pracovní cestě, a to evakuační zavazadlo je vám totálně k ničemu, jo? Proto třeba já mám svůj EDC batoh koncipovaný tak trochu i jako evakuační zavazadlo, jo? Prostě s tím vybavením, který mám uvnitř, ano je sice těžší ten batoh, jo? Uh, lidi mě mají za blázná, že sebou tahám prostě každý den 24 hodin denně tolik zbytečných krámů. Jo? Ale zase nemusím být uh, strachy bez sebe, že kdyby se cokoliv podělalo, že bych u, u sebe uh, ty pro mě důležité věci neměl. Uh, naopak uh, ten to přímo to evakuační zavazadlo je ještě daleko těžší, ale vždycky se ho taky snažím mít v blízkosti. Aspoň nějaký dojezdový nebo doběhový a tak dále co je opravdu alfa omega všech evakuačních zavazadel, tak je fakt, že každý člen rodiny by měl mít svý evakuační zavazadlo. Ne, že prosím vás, otec rodiny prostě bude mít jeden obrovský bágl, 120 litrový narvaný prostě vším možným pro celou rodinu, a potom se nedej bože oddělí od zbytku rodiny, nebo se mu něco stane, nebo prostě nebude schopen váhu toho batohu níst několik dní nebo týdnů v kuse. Jo? Takže prosím vás, pokud jste rodina, tak každý si připravte evakuační zavazadlo podle sebe. Jo? Mějte tam ty věci, které vy budete potřebovat, ty, které jsou potřební pro chod rodiny, ať už budete kdekoliv. Takže pravidlo, každý člen rodiny své evakuační zavazadlo. Videí o bagout bagách mám nakoukaných opravdu možná stovky, ne tisíce. A často mě překvapí, že mnoho lidí, zejména ze Spojených států amerických, sebou vlastně v evakuačním zavazadle tahá jídlo asi na tři týdny. Jo? Prostě tady to mě přijde naprosto šílený. To nejsou bug out bagy, to jsou food bagy. Jo? A prosím vás, bug out bag není food bag. Jo? Prostě já chápu, že američani milují žrádlo prostě, jo, a že prostě bez žrádla nevydrží ani pět minut. Tomu naprosto rozumím. Ale nenechte se tímhle inspirovat, dámy a pánové, protože evakuační zavazadlo slouží pro nějakou urychlenou evakuaci a pro zajištění životně důležitých potřeb každého člověka. A jak si, si, jistě pamatujete, tak jídlo je až na poslední příčtě, příčce, příčce priorit přežití, takže bez něj vydržíme opravdu dlouhou dobu a jídla je všude kolem docela dost. Takže v těch evakuačních zavazadlech je sice důležitou součástí, ale ne zas v takovým míře, jakým způsobem to prezentují někteří američtí prepři. Pokud máte rádi jídlo, pokud si chcete připravit třeba někde nějaké zásoby, nebo nemusí to být zásoby jenom jídla, taky vody, nějakých komunikačních prostředků, zdravotnického materiálu, zbraní, já nevím, zbraní asi ne, ale třeba munice a dalších věcí. Pak určitě, pokud máte připravený nějaký plán, nějakou mapu evakuace, tak je dobrý si na určitých místech vytvořit takzvaný mrtvý schránky. Pokud nevíte, co je mrtvá schránka, určitě se podívejte na kanál Máry Chlípka, který tady té mrtvý schránce má několik videí a popisuje jí dopodrobna. Já se tomu věnovat dopodrobna nemůžu, ale je určitě dobrý... typ vole, viděli jste to? Už mě zautočila normálně na mě. Já se tady o tom dopodrobně bavit nebudu a jenom to tak v krátkosti zmíním, že pokud chcete mít dopředu naplánovaný nějaký, nějakou trasu a na nich nějaký mrtvý schránky s nějakýma zásobama, to vlastně na to funguje úplně jednoduše. Jo? Vy máte první schránku třeba na 50 km od domova do nějakého záložního postavení a vy za ty dva dny třeba přesunu, vy potřebujete všechno jídlo, všechnu vodu, co máte v evakuačním zavazadle, tam si to doplníte a jste připravení zase pokračovat na nějaký další checkpointy vašeho, vašeho plánovaného přesunu někam, kam si. Prosím vás, já vím, že uh, samozřejmě uh, jsme trošičku oblbnutí tím životem na sociálních sítích, a že každý má prostě potřebu uh, se jako uh, prezentovat tím, že prostě dělá něco, co dělá, jo. Já tomu rozumím prostě, jo. Ale pamatujte si jedno zásadní života důležité pravidlo, že každý správný preper o tom nemluví, že je preper. A už vůbec nemluví o tom, že má nějaký mrtvý schránky, že má doma připravený arzá pro třetí světovou válku, nebo že má doma prostě jídlo na tři měsíce dopředu a takovýhle další hovadiny. Prosím vás, pokud jste preper, tak prostě o tom nikomu neříkejte a buďte rád, že jste preper. Chápete? Jo? Protože nikdy nesmíte podcenit primitivní chování lidí tady ten stát nebo tady ta společnost je držená pod pokličkou jenom tím, že máme nějaký zákony a že za porušení zákona jsme docela, docela opravdu dost souzeni. Jo? Samozřejmě nějaký vrcholní politici nebo nějaký velký svině z toho vždycky výjdou jakoby docela jednoduše. Jo? Ale prostě my běžní občani uděláme jeden přestupek a jdeme na 10 let do vězení. Chápete? Jo? Takže prostě se držte stranou jo, a nevěřte primitivnímu, nebo uh, myslete na primitivní chování lidí. Protože jestli se nedej bože, prostě něco tady v té společnosti pokazí, tak uh, teprve až uh, tady zavládne anarchie, kterou samozřejmě určitě levicoví aktivisti strašně moc chtějí, ale vůbec nerozumějí tomu, co anarchie je, až to tady jednou bude, tak se ukáže pravé uh, chování lidí. A to určitě nikdo z nás vidět nechce. Takže buďte zodpovědní svědomití vůči vašim přátelům, vaší rodině a držte si své tajemství sami pro sebe. Vlk samotář? A nebo komunitní preper? To je otázka, dámy a pánové. Je lepší být v době nějaký krize samotář, držet se prostě dál, držet se od civilizace, držet se od lidí, anebo být součástí nějaký preperský komunity. Tady to je, myslím, že jedna z nejdůležitějších otázek celého tady toho tématu a i když se témě preperství věnuju více než 10 let aktivně, tak nejsem schopný tady na to opravdu odpovědět. Co je nutný brát v potaz, tak si pamatujte, že nikdy se nedá nikomu věřit. Nikdy. Jo? Už i v dnešní době blahobytu a komfortu se lidi chovají prostě jako podrazácký prasata a nedá se jim věřit pomalu ani nos mezi očima. A teď si vezměte, že byste měli nějakému člověkovi věřit prostě v nějaký destabilizovaný době. Jo? Nějakým chaosu. Otázka, ano. Já jsem třeba hodně důvěřivý člověk, já prostě už jsem strašně moc krát naletěl lidem a pořád se jim snažím důvěřovat, protože já si bez lidí život prostě představit neumím, jo. Míša naopak, ta nevěří nikomu, možná, že nevěří většinou ani mě, takže takže ta je docela jako free, jo. Ta je fakt v pohodě a... Je to otázka na vás. A myslím si, že tady to bude docela dobrý i uh, odpovědi dole v komentářích, takže nám napište, jaký máte tady na tu otázku uh, názor. Uh, preferujete být součástí komunity, kde samozřejmě má každý nějaký svý pravidla, svý, uh, svý možnosti, má svý zastoupení, anebo být prostě vlk samotář a dělat si všechno po svém. Pokud je vás víc, pokud jste rodina, anebo samozřejmě muž a žena, nebo prostě pár, tak je opravdu důležitý mít připravený nějaký místo setkání. Jo? Protože určitě nejste spolu 24 hodin denně, protože nikdo spolu nemůže být 24 hodin denně. Kromě nás. Jo, vlastně my jo, my spolu jsme 24 hodin denně. Dobře, tak může, jo, ale takových lidí opravdu moc není. Většina lidí prostě pracuje v odděleně nebo prostě studuje v odděleně a tak dále. Jo? Samozřejmě děti jsou ve škole, táta prostě 150 km daleko a tak dále. Jo? Proto pokud jste rodina nebo prostě pár, připravte si místa setkání. Tak, abyste k tomu nemuseli využívat nějaké komunikační prostředky. Prostě každý z vás bude vědět, kde to místo je, jak se tam dostane i bez nějakého MHDčka nebo prostě bez nějakých tady těch transportů, tak, aby bylo na bezpečném místě. Jo, ne, že si to dáte prostě v obchodním centru v Praze, jo, v nějakém Plauditu nebo v něčem. To určitě není bezpečné místo pro setkání. Jo? E, takže si to trošičku připravte, zamyslete se nad tím, e, připravte si několik třeba jo, třeba dvě, tři, nějaký záložní místa. Pokud jedno bude prostě e, už zabrané, pokud tam budou nějaký jiný lidi, nebo prostě pokud e, se tam nepůjde sejít e, v bezpečí, tak prostě půjdete na záložní a tak dále, a tak dále. Je důležité mít taky připravený nějaký záložní komunikační prostředky. Takže můžete mít připravený v okruhu těch vašich míst pro setkání i nějaký ty mrtvý schránky. Jo, kde když prostě nemůžete navštívit to místo setkání, tak aspoň v nějaký určitý bezpečný vzdálenosti vybrakujete vaši mrtvou schránku, spojíte se prostě nějakým způsobem a dostanete se dál. Samozřejmě pamatujte, že v době nějaký takovýhle kritické situace budou všechny, všechny frekvence odposlouchávaný a není úplně dobrý to brát jako bezpečný. Tady v tom videu se nebudu zabývat prostě nějakýma detailama. Samozřejmě, že tady to video by šlo natáhnout na 10 hodin a dalo by se mluvit prostě o všem naprosto dokonalé, o jakýmkoliv postupu, o všem prostě, ale to není předmětem tady toho videa. Tady tím videem chci jenom tak jakoby otevřít brány do takového toho zdravého preperství a Připravit samozřejmě všechny členy rodiny pro to, aby byly víc bezpečí když už to bezpečí nebude na každodenním prostě, když už nebude tak běžný. Abyste předešli zbytečným potížím, tak je důležitý se připravit i informativně. To je opravdu velmi důležitý sledovat, co, co se kolem nás děje. Takže určitě, pokud chcete být zdravě připraveni, zdravými prepry, jak rád říkám, tak určitě sledujte, nechci říkat zprávy, protože ty dnešní média jsou No prostě víte, jak to funguje. Není úplně dobrý všemu věřit, ale je dobrý si dávat jedna a jedna dohromady. Takže e, si vytipovat nějakých pár zdrojů, ze kterých budete čerpat globální informace, potom to poměřovat třeba se zahraničními e, weby a dávat si prostě ty informace tak nějak do nějaký ucelený kupy. Takže sledujte to, co se kolem nás děje, e, sledujte prostě vysílání, vysílání úřadů a co je důležitý, sledujte chování toho běhu světa. Jo? Sledujte třeba jaká je situace na burze, sledujte, jestli nepadají hypotéky, sledujte uh, chování prostě politiků, chování úřadů, uh, chování lidí. Jo? Tady to všechno nám dá prostě uh, v konečném důsledku spoustu informací a určí nám to, jestli se celá ta společnost řídí někam, odkud už nebude úniku, anebo jestli je všechno v pohodě. Jo? Uh, je důležité tady to vnímat, uh, Celkově to chování těch lidí, protože nejhorší je být připravený a v nepřipravený být nevybavený jo? jakmile nejste připravený a nejste vybavený tak spousta lidí, když začne nějaká nouzová situace tak většinou nemají moc šanci na přežití takže buďte vždycky o krok, o krok napřed, vybavte se kvalitním vybavením, určte si kvalitní trénink, připravujte se buďte zdraví, jeste zdravě informujte se, zásobujte se zásobama a informativníma zásobama a buďte připraveni, protože kdo je připraven, není překvapen.